Jako každoročně uspořádalo Středisko volného času Atlas a BIOS pololetní vystoupení. Na rozdíl od jiných bylo tohle určeno výhradně rodičům, kteří se na návštěvě kroužků sami velkou měrou podílí. Jejími účastníky je víc jak 200 dětí a ty děti chceme předvést, co se naučili za posledního půl roku ve svých kroužcích, ve tanečních skupinách, rodičům v co nejlepším světle. Tančíme disco a jsou tady i třeba hip-hop, tance břišní, gymnastika. Vystoupení máme přes zimu, ale teď běžně chodíváme na plesy a přes jaro a přes léto jezdíme na soutěže. V dnešní době nových technologií děti raději tráví volné chvíle u počítače. Proto jsou důležité kroužky, které jim umožňují pohyb a zábavnou formou u nich rozvíjí motoriku. Já za svoje děti můžu říct, že ho mají hodně, protože dcera tancuje a syn hraje fotbal. Takže snažíme se je v tom podporovat, aby se hýbali. Středisko volného času funguje v Přerově přes 40 let a nabízí okolo 120 volnočasových aktivit. Máme opravdu široký záběr od kulturních aktivit přes sportovní. Teď například 1. února budeme mít i tělovýchova, pololetní vystoupení pro rodiče, to zase budeme mít na klubu Teplo. Atlas nenabízí jen aktivity pro děti, ale i pro dospělé, kteří mohou navštívit kurzy malování na hedvábí nebo výroby keramiky. Přihlášky do kroužků je možné vyzvednout přímo v budově Atlasu na Žižkově ulici.